Lze zachytit děj v plné obsažnosti pouze dialogem? Může prostý hovor nabídnout dostatek obraznosti k tomu, aby vypověděl příběh beze zbytku a rovněž vydal svědectví o postavách, které dialog vedou? Tak stojí výzva, kterou nabízí Háj následující. Pátý hrozen přímou řečí. Ten den. Kdy už tam budeme, tak se dívej ven, Betty, nebo si vezmi tu sušenku. Já mám žízeň. Tak počkej, za chvíli tady bude letuška. Já ji řeknu a ona ti dá zase ten džus. Já to řeknu sama. Co je to tam dole? To všechno jsou lodi, vidíš? Ta vzadu pluje tam, co my. Ale my tam budeme dřív, za chvíli. Lucille? Lucille? Co je, stalo se něco? Dostal jsem text od bráchy z Edisonu. Moc tomu nerozumím, ale něco se stalo. Doma? Snad ne. Tvůj táta? Je něco s dědou? Ne, ne, něco jiného, ale nevím, o co jde. Dědeček je nemocný? Betty, dívej se ven, dědeček je v pořádku. Vidíš, tam už je vidět pobřeží. A za chvíli budeme přistávat a pak autobusem za Strejdou Jimem. Těšíš se? Těším. Má ještě ty koně? Má Betty. Dívej se ven na to pobřeží, za chvíli uvidíš město. Georgie, co se stalo, co ti píše? Ptá se, jestli jsme v pořádku. To je už druhý text, co mi poslal. Něco se stalo. Co? Proč bychom nebyli v pořádku? Někde tady v New Yorku snad spadlo letadlo na dům, nebo tak něco. Dnes? Ano, před chvílí, prý napíše víc. Mámo, kdy půjde ta letuška, já mám žízeň. Chviličku, Betty, počkej chvilku. Tam dole už jsou domy. Vidíš, tak se tam dívej. Georgie, kde spadlo? Letadlo? Dopravní? Na dům? Moment, píše znovu. Počkej, to je něco velkého. Asi nás budou muset odklonit. Zavoláme mu, až přistaneme. Mámo, co to má ten pán na hlavě? Kdo? O, tamten. Nevím, já nevím. Georgie, o co jde? Kdo to je? Ten s tím červeným šátkem kolem čela? Nevím, ale nemám z toho dobrý pocit. Opravdu nemám. Kdo to je, táto? To je herec. Tady za námi stojí druhý. Taky má tu červenou stuhu okolo hlavy. Betty, Betty, pro Boha, neukazuj prstem. Betty, chyť se mě. Mámo, já se bojím. Kdy přijde ta letuška? Lucille, myslím, že to není dobré. Není to dobré. Seď klidně. Seďte obě dvě klidně. Myslím, že jim jde o peníze. Moment, ten vpředu něco říká. Co říká? Rozumíš mu? Je moc daleko. Okamžik, počkej, pokusím se mu rozumět, co říká. Mámo, dole už jsou domy. Už tam budeme. Počkej teď, Betty. Prosím tě, teď počkej. Tak jsem to chytil. Říkal něco, že jedni už prošli velkou branou světla nebo něco takového. Jakou branou? Opravdu nevím. Moment. Kolik jich tady je? Myslíš, že je to únos? Určitě. Řekl bych, že ano. Někdo z nich je asi v kabině u pilotů. To ale dopadne dobře. Chtějí peníze nebo sledují nějaký svůj cíl. Nevím. To se ukáže, až přistaneme. Počkej, teď mluví tady ten za námi. Pro Boha, co to říká? Je to pravda? Proto všichni přítomní na palubě zachovejte klid. 30 sekund zbývá, seďte na svých místech. Cílem je druhý objekt zasluhující. Lucille, to je asi ono. Betty, Betty, co? Míříme do nějaké výškové budovy. Cože, Georgie, chyťte se mě obě dvě. Zbývá 10 sekund průchodu do velkého světla. Georgie, Betty, I love you, I love you, I love you. Hold me tight, please, hold me tight, please. I love you, I love you, I love you, hold me tight, please, hold me tight, please.